Jsem Videnka a dneska tady další videjko z Minecraftu a dneska jsem tady s Maky. Ahoj. A jak si můžete všimnout, mám zase na sobě ten divnej donutý skin a jsem tady na Hiveu, na minihrách na Windows 10 edici. A dneska si společně s Maky tady zahrajeme Hide and Seek, který opravdu vypadá superbě. Vím, že jsme ho už jednou spolu hráli, to bylo takhle s Maky ne, ale jakoby hráli bychom ho jakoby na videjko. My se dneska zahrajeme spolu, uvidíme, jak to dopadne a připojíme se do toho. Tady jsme si s Maky party, takže by nás to mělo připojit, super. Tady, Maky, já jsem ti to vždycky na začátku jako říkal, tady v podstatě to funguje ve tom stylu, že máš prostě blok jako klasicky, že jo, si ho zvolíš a ten blok dostane nožičky a očička. Je to opravdu vtipný. Prostě se mi to právě, vím, že se mi to minule líbilo. Tam máš dokonce autíčko, kterým se vrátíš zpátky do hubu, což je jaký zvláštní prostě WTF. Tak, teď si vybereš blok. Víš, co to všechno znamená, Maky? No, samozřejmě. Jo, dobře. Jakáže Gold Rush je mapa, tak Gold Orečko? Já jsem Gold Orečko. Co máš ty? Neřeknu. Já, proč mi to neřekneš? No, neřeknu. No, tak a jo. Ježiš, to je kriploidní. Ale ty nožičky jsou superový, neříkej, že ne. To je prostě pecka. No a jdem se schválat. Vím, že tu mapu jsem měl minule, myslím, že taky, pokud se neměl. Já tíko osobně nevím. No, ale jdem se rychle schovat, protože za chviličku teda bude Seeker tady někde. No, jako já vůbec nevím, kam se schovat. Trošku problém. Já jdu sem. Prostě na féra. Tak, jsem schovaný. Co ty, Maky? Já taky. No. Jsem na to zvědavej. Lidi, pokud se vám bude líbit, nebo pokud budeš chtít další minihry s Maky, nezapomeňte hodit like, když by tady byl třeba 800 likeů, jako vždycky, by to váží super. No, nebudu to tady zdržovat. A naučím tě, Maky, víš, jak se dávají taunty? No. No, tak. A dál to nebudu. Dávej, nebudu. Dostaneš pointy právě. Ale to já nepotřebuju. Ale. Ne, já budu potichu. Ty budeš, chceš být potichoučku, jo? Nechceš, aby tě našli. Nechci. Já teda vidím, že za mnou nějaký cápek už rovnou. A oni se jako dost lidí už teďko chytli, koukám. No je to 5-5. No, ne. On má fakt jako na féra těch lidí už tady dost. No. No. To bude zajímavý. A nějaký cápek, no a ne, v pohodě. Máš u sebe někoho nebo ne? Ne. Takže ještě furt žiješ, jo? Jo. Možná. Tak samozřejmě tam nevidíš můj nick. No, nevidím ho, no, díky bohu za to. Ne, vypadni. Ne! Maky, ne! Jsem říct. Nechci nic říkat, ale viděla jsem, jak jsi umřel. Jo, takže ty jsi někde no, tam? No, prčic! Takže Maky. Byla jsem ve stejné místnosti. Seš, jo? Byla. Ty jsi zdrhla? Ne, já jsem umřela. Taky jsi už umřela, jo? Ne, já jsi hluchý. Já to neviděl, neslyšel, sorry, omlouvám. Ježišmarja. No, ok, takže už jsme teda oba dva mrtví, takže jdeme teda hledat, no. Jdeme hledat. A tady to jako neukazuje, co ještě zbývá. Zbývají dva, no. Jo, počkej, envilka a jedna envilka a jedno dřevo. Takže hledej dřevo nebo envilku, no. To je zajímavý, že jako ukazuje, to já ani nevím, že to jako funguje. A možná i dobře. Hele, už jenom jeden, už jenom dřevo. Už jenom dřevo, kde by mohlo být? No to teda nevím. Tady vypadá něco. Prosím, tak ne. Jsem v dolech. No. Tady opravdu musím říct, že jsou hezký mapy na těch serverech. Viděl jsem jich tady i víc. Když jsem si to zkoušel tehdy. Ale furt je žádný, ale tady to, ne? To vypadalo podezřele, to tady vypadá všechno. No právě. To je, fakt to vypadá všechno podezřele, že si řekl. Tak jo, chytili ho, paráda. Game over. Tak uvidíme, jakou bude mít další mapu, takže kdo tady, jo. Ale vydržela jsem dvě až ty. No jo, já to nebuču. Bože, nevadí. Počkáme teda, jaká mapa se nám teda načte. Uvidíme, jakou budeme mít mapu. A myslím si, že i, jo, můžeme voutovat pro mapu. Mm-hmm. Takže, jakou dáme? Kingdom Stone. Já dám Pripyat, já chci vidět Pripyat, já chci vidět Černobyl. Skvěle, jak to bude vypadat. Podívám se do lokru, ještě se mi nic jiného nevodemklo, to je škoda. Žádný nožičky ani žádný očička se mi ještě nevodemkly. Tak, co máme? Chinatown, dobře. Takže co dáme, no? Já si teďko ten dvakrát říkat taky nebudu.
Že ti to minule řek a pak už je si věděla. Tak třeba tohle. Tak uvidíme. No. Jo, teď nějaký capík má dokonce jenom jedno oko. Bože, absolutně nevím, kam se schovám. Já se schovám na někom, asi evidentně. Jo, nemůžu, protože on už tam je, ten degeš. Jaj! Jedu sem. Jo, dobrý, schoval jsem. Proč se schovává ve mně, ten debil? Moc se vážně schoval, ne. Dobrý, zmizel, utek, je to v cajku. A kde seš? Nepovím. Ale vždyť já nejsem ten. No to mě nezajímá, já vím, jak tě chytnu, tak za mnou půjdeš. Já to úplně totálně tuším. No tady nějakej, už tady někoho zabíjí přede mnou. Jo. No, tady mám to tři před sebou. A vypadá to, že odchází, tak v pohodě. Jo. A kde seš ty, povídej. Venku. Venku? Venku, nejsem vevnitř. Ty seš venku, já jsem vevnitř, já ti přiznám, jo? Teďka kecáš. Ne, já jsem fakt na féra vevnitř. Jo, ne, teďka kecáš. Co? Už tady máme čtyři sýkry. No. A zatím se mi to moc jako nedaří, jako na to jak se dařilo. Teďka zase u mě chytaj dalšího, že jo? A, pět? Tři jsou tady u mě. Máme 15 lidí, to je víc jak předtím, že jo? Ježiš, on tady, já tady koukám, já jedna vlna tady kolem mě chodí. A ježiš, to je blbec, on si normálně tady sednul, nebo udělal se jako solid blok. No, oni jdou po něm určitě, no. Mě původně taky jsem si říkala, tyjo, že bych si dala taky tu vlnu. Takže vlnu nemáš, jo? Ne. Ty krása, teďka úplně chodí okolo mě. Zajímavý, tady najednou vyletěla ovce. Ovce. Ne! Jseš mrtvej. Do ajzlu! Já úplně viděla, jak šla ta holka ke mně. Ha, dobrý, odešel. Už mám i mečík. Takže seš venku, jo? A nejseš vlna, jo? Ty krása, teďka byl úplně u mě. A jako kdo, ty já nebo ty? Ne, nějaký týpek, ale neřeknu Nick. A... No víc ti neřeknu. Jo, já nemám energii, koukám. Takže co teda zbývá? Polish andesit, leaves a dvakrát vlna, jo. Do háje, kde bych tě mohl najít, Maki? Nevím. Nevím. Ale vidím v dálce tvůj Nick. V dálce? Hodně v dálce. Tak to jdu za tebou na druhou stranu. Běž. Jak se zasmála, já úplně totálně vidím, že má řekla, že v dálce, ale já... Ne, fakt jsem byl v dálce. Hej. Bych ti pak teďka nekecala. A pak jenom. Už to vidím úplně. Ne, já jdu někam nahoru třeba, jestli tady náhodou ne, nebo... Já jsem šel asi po schodech, ne? Jestli jsi takhle nahoře. Mě pozoruješ furt. No koukám na tvůj Nick, no. Hezky svítí červeně. To je hrozný tohle, to jak mě tady pozoruje, to se mi nelíbí. Tebe ještě... to deprimuje, co? Jo, ještě máme minutu 40 a furt jsme to nedali. Tak počkej. Kdo vám ještě chybí? Říkáš, že seš venku, jo. Kdo vám chybí? Leaves a vlna a teď ten andesit. Tady zrovna na jedné... Leaf si koukám a jsou taky podezřelý. Na jedné straně jsou dva a na jedné straně jenom jeden. Jo, takhle. Meloun koukám. Já ty žádný nemám. Jo. Počkej, takže ty na ně koukáš, jo? No, jsou kousek ode mě. Jdu seš někde blízko, ty kráso. To seš sakravensky blízko. No cože má tu vlnu, já to úplně totálně tuším. Myslíš, jo? Že mám vlnu. Jo! Říkáš, že seš venku, prostě ty tady někde musíš bejt, prostě blízko. Ale tak podle mě vlna se tady schvála hodně blbě. Nebo ne? No jako jo, ale... Maki, kam jsi šla prostě, řekni mi to. Neřeknu, ještě mám půl minutky. Tak dej nějaký tón, něco. Nedám. Prosím. Žádný takový. Ale radši no tak. Hezky potichu. Ale tato holka furt okolo mě chodí. Holka? No. Jaká holka?
Už jenom čtvrt minutky. Do hajzlu, my to nedáme, my prostě jsme úplně mimo. Ne, lidi, já na féra nevím prostě, kde je. Chceš to říct? Jo. Ty jsi u mě byl předtím na začátku úplně. Jak jsi chtěl jít na tu druhou stranu. Jak srandu ze mě, ne? Já přímo na tebe koukla, jak hezky jdeš tady. Okolo toho jednoho auta, druhýho auta po těch schodech. To si děláš fakt legraci. To, že Maki to teďko vyhrála, Long is hidden, což to ani. Já ti to pak ukážu v tom videu, kde jsem. Dobře, no. Ježíši Kriste, no tak takhle jsem to teda pořádně nechtěl projet teda, no. Dáme si ještě jednu mapu. OK, dáme, jakou dáme mapu teďko? Nevím. Nexus, tak Kingston, jo. Nebo Office, dáme Office. Já jsem Nexus. Ještě můžeš dát Office. Ale já chci Nexus. Office. No tak Office. To je lepší, budem v kanceláři, bude to vevnitř všechno. Dobře. Máme Office, dobře. Mm-hmm. Tak. Co si vezmu? No. Ty kra, no. Já zkusím tohle, uvidíme. No tady je takový hodně blbý byly. Takový blbý věci, no. No tak. Přesně, OK. Věci byly. Tak počkej, Office ale není vevnitř, on je venku taky hlavně. No. No, jsem dovnitř. Jdeš dovnitř, jo? Ty zrovna mám blbej blok. Já teda taky teď. Fakt hodně blbej blok. Tak to máme asi stejnej. Já furt běhám ještě. Já taky. Ještě jsem se neschoval. Taky ne. Ten blok tady prostě nikde není, já nevím kam se... Jo, ale taky nevidím ten svůj. Jo, takže jsi taky krafták, jo? Ne. Kruci, já jsem se prokec! No, dva krafťáky vedle sebe, to asi není moc dobrý, viď? Tak já jdu sem. Nebo... Počkej, já půjdu sem. To by mohlo být. Dobrý. Už jsem teda schovaný. Dobře. A ty taky? Ano. Good. Tak, super. Tak já dám nějaký... Ale říkat nebudu zase. Ale no tak, mohla ne, bys. Ne, říkat nebudu. Já jsem dal taunt, abych získal nějaký coiny. Nebo coiny, pointy. Aspoň, aby něco bylo. Možná bych tady mohl dát tu... Mu emote. Já jsem si tam, no to jsem si tam teďka taky dala. Ale jako... Tohle teda podle mě bude celkem dost těžká mapa. I když ne, koukám, že už někdo umřel. To je takový divný, jak ti se ti vždycky ukáže ta hlava před tebou. No. To vidí i ostatní. Myslíš ten tont? No. Jo, to Jež. Právě viděj. Bože. To právě viděj a je to právě pro ně takový bonus, no. A zatím je jenom jeden cíkr. A celkem daleko, pode mě teda. Já dám balonek s ocelotem. Jo, to jsem taky dávala. Máš za 12, což je dobrý. Tak já nevím, k čemu jako potom ty pointy jako máte, jo, to jako to asi... Čekaj, oh, už mám mečík. Ano. Máš taky meč? Ještě nevím. Já už meč mám. Já taky. Tak super. A je super, že není taky vidět, takže taky good. Já teďka nevidím. Zmizel mi, jo, už ho zase vidím. A zase ho nevidím. Nezabili ho? No. Já teda tady skoro nikoho nevidím. Ne, Mani, já tam vždycky chvilku vidím, chvilku nevidím, chvilku vidím, chvilku nevidím. Teďka třeba zase nevidím. Ty jsi docela taky teďko někoho vidím, před chvilkou jsem tam nikoho neměl. Já jsem docela daleko od toho středu právě. Já nevím, kde je střed. Já taky ne, no, ale vypadá to, že tam jak se spavnul ten červený, asi si myslím. Jo, je to možný. Zatím v pohodě, já jsem v pohodě zatím. Je, teď koukám lama, vyletěla jako ten balonek. Protože za to získáte ty pointy, no to je fajn. A tu lamu taky hodím, za 18 pointů. Good. Ještě 2 minuty, ty jo, docela jako v pohodě. Vypadá to být jako v klidu, doufám. Tak ještě 2 minutky si hezky počekáme. No. Nechceš mi zatím popsat tvoje místo? Mé místo? Nějaký... Kancelář. Kancelář, jo. Aha, mám tady kancelář hezky, krásnou. Já jsem si prostě říkal, že byste to krásně vnímalo právě v té kanceláři. Hodně, podle mě se tady hodně dobře schovávají ty envelky. No, anebo ty bookshelfy. Myslíš? No, to já to tady viděl všude, ty bookshelfy. Jo, a víš to, že ten meč je vidět? Já ho teda nevidím, když dáš F5.
No to jo, ale třeba teďka vedle mě šla nějaká, nevím, crafting, tak měl meč v ruce. Jo to jo, ale to jenom kvůli tomu, že jdeš. Aha. I tak ho nemám radši v ruce. Tamhle vidím nějakýho cápka. Ale no, on šel někam jinam, takže já tam rychle taky tom. Já vůbec nevidím právě. Tak, další tont, paráda. OK, 3 síkrové jsou. Zatím je to úplně totálně v pohodě. 55 sekund, tamhle přede mnou cápek jeden už jde ke mně. Jo, už ho vidím. Takže jsi někde blízko. My jsme blízko smaky. A nejseš náhodou piston? Ne. Škoda, protože já jsem tady viděl jeden piston, jak tady krásně vlasem. Já si myslím, že jsme na začátku šli okolo sebe. Je to možný, určitě. Já si myslím, že 100%. Tady jmenuje se ten cápek Alto Scissors? Jo. Jo, tak jsme někde fakt blízko sebe. Já vím, kde seš. Cože? Jakže víš, kde jsem? No, že jsme šli vedle sebe. Na začátku. Tak mi pověs už, kde seš, už máme 20 sekund. Že dva craftingy nemůžou být vedle sebe. Jo, tak ty seš někde tam. No, já jsem tě tak trochu nahradila. Počkej, takže co seš? Já jsem fornejska. Takže tam máš mě krafťák a furnensku vedle sebe, ježišmarja. Ne, mám fornejska, crafting, fornejska. Já jsem přímo jsme byli vedle sebe. Boha. No, nicméně, ani jeden tady teda koukám, že nejsme na stupních vítězů, což je celkem škoda. I když by mě zajímalo teda, kdo tam všechno jako takhle byl, no. A nevadí, jako, tohoto byla fakt jako hrozně easy hra, protože to byla docela dost velká mapa. Dáme si poslední mapu. Poslední mapu si dáme, co dáme? Co chceš? Já právě vůbec ne. Tak dáme Kingston, nebo ten Gold Rush, znova. To je byl, jedno. Tak si. Gold Rush, ten byl malej celkem. Byl takovej pohodový, že by to mohlo být takový rychlejší. A tentokrát si vezmu... Teď co tam všechno bylo? No, vůbec nevím. Já taky teď ne. Tak tohle. A teď někdo má skin tučňáka. Tak, jdeme na to. Já kam se schovám, ty krása, no. Jo, no, tak tady teda určitě ne. A tady by to šlo, počkej. Jsem spadla. Yes, jsem schovaný. Ty jsi spadla? Já už jsem schovaný, hezky. Tak, a rovnou hodím teda první tont. Abych měl nějaký body. Lamu hezky. Tak jsem už taky. A řekneš mi, kde seš? Ne. boha. I ty vtipe. Já vím, no. Hele, 2 síkři už jsou. Vidím. Super. Takže to bude možná trošičku rychlejší. 3 síkři. Už máme 3. Fakt to bude možná trošičku rychlejší hra, což je fajn. No, já jsem spíš zvědavá, kdo z nás vytrží déle. No to já taky. A viděla jsi mě? Ne, já nevím, co seš. To je dobře. no, ok. Takže 4 síkři už, hej. Ajajajajaj. Dobrý. Za chvíličku bychom měli podle mě dostat meč, takže aspoň se můžeme bránit. Hele, 5 už! Šest! Jak to fakt jde rychle? 6 síkrů. Zatím teda u mě nikdo nebyl. No, co u tebe? Zatím taky ne, ale jsou tady dva ode mě kousek. Jo, kousek, jo. Ne, jeden má tu zlatou, ne, skrcám, diamantovou hetku a boty. Aha. A černý tělo. Jo. Yeah. Já vidím jako 3 jenom v dálce, takže já jsem zatím v cajku. Ježišmarja. Já jich tady mám. Máš jich tam hodně, jo? Jo. Takže jsi venku někde? Ne. Boha. To musím nějak uhádnout někdy. A myslím si, že jsem na tom stejném místě, co jsem byla předtím. Ale nevím. Já nevím, kde jsi byla. No právě. Proto říkám, že nevím, jestli jsem na tom stejném místě. Sakra, mám tady 2. Já už mám meč. A mám tady u sebe cápka. Ajaj. Já taky a všude flákal. A... Dobrý, on zatím teda flákal. Teďko, no, běž on furt flákal. On tady stojí a furt flákal. Jej! Už mě flákal, maky! Jseš mrtvej? Ne, utíkám mu. Ty krásu, on odešel, ale všude flákal. Tady, já s tím dělám to. Počkej. Takže zatím to vypadá, že jsem pokaždé vyhrála nad tebou.
Ne, Marvě! Bože! Jo, ty jsi byl Envilka. Jo, já byl Envilka, do ajzlu. Hej, proč to tobě jde líp? Ale nevím. Tohle mi vysvětli, proč to tobě to schovávání jde líp? Tohle to je vážně špatný. Dobře, tak... Vidím dálce tvůj nek. V dálce? Ačko. Pidi. Teďko. Úplně vedle ní. No dobře, ne, já jdu teďko umtát. Já jdu umtát tudy, tak uvidíme. Jestli tady něco najdem. Schválně tady teďka prostě... Teďka jsi za mýma zádama. Co? Já jsem se musela celá otočit, abych tě viděla. Tak někde tady? Hele, já ti doma budu přestanu věřit, jo? No to bys měl. Ne, ale teďka fakt, že jsi za mýma zádama. Ještě furt? No furt. Jej. A teďko, přímo vedle ní. Stále jsi za mýma zádama. Bože, já ji nemám rád. Počkej, tady jsem byl předtím já, co si to tak pamatuju. Nevím, teďko to tady... Já nevím, proč ona furt jsi strašně daleko. Ježiš, jakže jsem furt daleko, a teď? Řekni, jsi na mém levém boku. Tak řekni, že jsi přihořívá nebo něco takovýho. Aha, samozřejmě, že přihořívám. Ale furt jsi jakoby daleko. To je hrozný. Levém boku, jo? No. Kdyby byla... Takhle? No tak to je blbost, bože. Ty mě jenom mateš. Nematu. Počkej, má by mohla být tady. Maky, proč jsi stichla? Já tě pozoruju. Jenom pozoruješ? Ano. Zatím tě stále pozoruju. Teď to je docela fajn místo, abych se jsou přiznal. Jsou třeba asi 3 týpci, jo? Ty furt jako nikde. U tebe jsou 3 týpci? Já vidím na mapě jenom... Co? Jak můžou být u tebe 3 týpci? No prostě tam jsou 3. A teďko jsem přišel k ním? No. Jsem u nich? Ne. Prošel jsi okolo mě asi 3krát. Kde jsi byla? V té místnosti předtím. To si děláš Já ji nemám rád, to je hrozný. Byla jsem na tom stejném místě a koukal jsi na mě. Bože můj. Pak ti to zase ukážu. No, boha. No, ok lidi, já myslím, že tady by to krásně stačilo. Doufám, že se vám videjko líbilo. Tady... takovýhle hide and seek. Příště bychom možná mohli natočit nějaký další minihry. Maki už se odpojil, paráda. Ano, ano. Takže super. Takže asi tak. Doufám, že zavedete klíbo, pokud to like a my se uvidíme ještě někdy příště u dalších miniher. Nebo něčeho podobného. Mějte se. Čus. Čus.